peperono. Obviously lacked your mettle, but now's not the time to get cocky. There are still many crystals to obtain. Remember, the world is counting on you. Tak co mě čeká teď? Beardovn. Jdeme na to. Oh, ale ne. Další kolo na medvídkovi. Jak nečekaný. Ale těžší. Hodně těžší. Tak jo, jdeme na to. Ale ne. A měl jsem skočit dřív. Dobře, teď už to vypočítám. Teď už jo. Doufám. Uvidíme. Už ani neskočím tohle, jo. Tak to ne, ne. Jo, jdem na to. Teď skočíme dřív. Yes, vypočítal jsem to. Prdele, to jsou ale šmejdi.
Ne, ne, tak tohle už je jako hard. Trošku. Okay, budeme se snažit. Budeme se snažit. Co nejvíc to půjde. Ale krystal. Au, trošku bolestivý. Než budu furt sbírat. To to nemělo být tak zlý. Yes, jackpot. Aha, oni to tam nechají na zemi. Tak to jsou dobrý šmejdi. Tyhle to naopak zase zvednou. Musím říct, že tohle kolo je hard. Ale nic, co by mě zastavilo. Vidíte? Další život. Yes, kámo, dal jsem to. Dal jsem to. Prostě jsem king. A ne, že ne.